Je středa 19. února, já jsem Jaroslav Vrtal, vítejte u zpráv. Je období, kdy si žáci 9. ročníků základních škol vybírají střední školy. Někteří žáci jsou už rozhodnuti, ale mnozí ještě nevědí, čím by se chtěli ve svém budoucím životě živit. A především jim a jejich rodičům je určena naše reportáž. Nyní se spojíme s naší reportérkou Kateřinou Čmuchalovou, která má pro vás připraveno několik zajímavých rozhovorů s představiteli různorodých profesí. Právě se nacházíme na veřejných základcích bez Urči a zastihli jsme tu dva instalatéry. Pana. Zdravek. Zdravím, já jsem pan Vypudil. Jiří. Zdravím, také moc mě těší. Mohla bych se vás zeptat na pár otázek? Jistě. Určitě můžete. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, v kolik ráno začínáte se svojí prací a v kolik tak večer končíte? Takže jsme v Pernavenci už od 7 ráno a končíme kolem 5. večer. Mohu se zeptat, je potřeba na tuto práci nějakých speciálních schopností nebo stačí prostě udělat potřebnou školu a může tuto práci vykonávat každý? No tak já si myslím, že úplně stačí, když vystudujete odborné učiliště, instalatér a dostanete výuční list a potom můžete pracovat jako instalatér. Takže i já bych byla schopna třeba upravit něco. No tak kdybyste se to naučila, tak určitě ano. A mohu se vás ještě zeptat, co všechno jste schopni opravit? Takže záchody, všelijaké trubky, třeba i stoupačky, boilery. Do všech pater. Do všech pater. Ano. Tak já vám moc děkuji za rozhovor, můžete pokračovat zase v práci a pro tuto chvíli se s vámi loučím pro televizi. Nyní jsme zavítali do místní tělocvičny a sledujeme tu trénink světoznámého kulturisty Tomáše Steroida. Pane Steroide, mohli bychom se vás zeptat na pár otázek? Dobrý den, ano, zeptejte se. Jak se udržujete v kondici, jak často cvičíte, máte nějaký speciální jídelníček? Můj jídelníček mě sestavuje výživový poradce a skládá se z rostlinných produktů. Jak často cvičíte? 3 až 4 hodiny denně a o víkendech klidně těch 5. Jaký je váš největší úspěch? Můj největší úspěch je vítězství na mistrovství Evropy v Nizozemsku. Jaký má názor vaše rodina na to, že se věnujete profesionálně kulturistice? Moje rodina je na mě velmi pyšná a jsem hrozně vděčný mému dědečkovi, který mě k tomuto sportu přivedl. Můžu se zeptat ještě, kolik zvedáte na bench? Tak naposledy jsem zvedal těch 100 kilo. Já vám moc děkuji za rozhovor a pro tuto chvíli se s vámi loučíme pro televizi News. Pomalá tabuli. Chodí, například. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Omlouvám se, že vás vyrušuji, můžu se vás zeptat na pár otázek? Ano, můžete, v pořádku. Jste si vybral právě toto povolání? Byl jsem moc chytrý, nic jiného mi nezbývalo. Ticho! Ještě na vaše jméno mohu se zeptat. Ladislav Mučil. Jak jste spokojen se svými žáky? Jsou to tupci, nejsem spokojen. Vyčerpává vás vaše práce? Ani nevíte, jak moc. Já vám moc děkuji za rozhovor a pro tuto chvíli se s vámi loučím pro televizi News. Kvůli další profesi jsme se přesunuli do místní nemocnice. Pane doktore Ořezale, můžu se vás na něco zeptat? Ano. Vadilo vám někdy operovat? Ne, já jsem na práci zvyklý. Jak hodně času trávíte v práci? 12 hodin denně. A jak si myslíte, že působíte na své zaměstnance, pacienty spíš? Já si myslím, že na své pacienty působím velmi dobře. Děkuji vám za rozhovor. Následující reportáž asi zaujme především ženy, protože se nacházím v kadeřnickém salonu. Dobrý den, mohla byste se nám představit? Dobrý den, já se jmenuji Penelope Střiháčová. Jak hodně času trávíte v práci? Na nejvyšší 1 až 2 hodiny denně. Byl váš dětský sen stát se kadeřnicí? Ano, už v 8 letech jsem stříhala celou rodinu. Jak hodně zákazníků k vám tak za den zavítá? 2 až 3, to je opravdu maximum. Dobře, já vám moc děkuji za rozhovor a pro tuto chvíli se s vámi loučím. 1283 korunek. Dobře. Je, to je krásné, to je tak krásné, děkuji vám, nemáte zač. Na následující reportáž jsme se přesunuli do místní továrny. Můžete se nám představit? Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Lenka Skomovka. Co vás vedlo k tomu stát se chemikem? No, můj otec vystudoval chemickou školu, tak jsem se ho rozhodla následovat.
Jaká jsou rizika vašeho povolání? No to je horší. Nedávno se nám třeba vybuchla laboratoř a zničila se část továrny, takže výbuch. Dobrý den, můžu vás na chvilku vyrušit? Samozřejmě, promiňte. Můžete se nám představit? Jmenuji se Petra Dlaždíčková. Je vaše práce namáhavá a jaký jako žena zvládáte? Namáhavá je, ale i přesto jsem žena, zvládám to velice dobře. Napadlo vás někdy skončit s kariérou zedníka a věnovat se naprosto něčemu jinému? Ne, nikdy jsem takovou myšlenku neměla. A máte dost práce, nebo se někdy stává, že nemáte co na práci? Práce je vždy dost, akorát občas bývá problém s tím, že jsem žena a muži mě často podceňují, ale všechno zvládám a práce je dost opravdu. Chápu. Tak já vám děkuji za váš poskytnutý čas a můžete zpátky pokračovat. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Ptejte se. Vaše jméno? Chocholoušek. Baví vás vaše práce? Ani nerušíte jak moc. Co vás vedlo k tomu stát se právě psychiatrem? No, vždycky mě bavilo pracovat s bláznama. Jaký je průměr vašich klientů? Rychle! Chyťte jí! Pro dnešek se s vámi loučíme.